Petře Škvor v loni oslavil 20 a vy jste kompletně naplnili O2 arénu. Jak na ten koncert vzpomínáš? No, ono se to událo všechno tak hrozně rychle, že ani nějak my jsme se to vlastně uvědomili až po koncertě. A jak dlouho trvaly ty přípravy na ten koncert? No, to trvalo zhruba rok, ale uplynulo to prostě jako, bylo to strašně rychlý potom. No, vy máte úplně neuvěřitelnou fanouškovskou základnu. Jak to vzniká, protože v rádích vás pořádně nehrajou? No a jak se říká, no, my to máme prostě na těch 20 let vyježděný, jsme prostě sjezdili celou tu republiku několikrát dokola a museli jsme to prostě nějak vybudovat. Ale život s náma hejbá, a tak někdy nám jen zbejvá, stavět jinej někde fokus dál. Začátky byly prostě stejný, jako to má každej, no, hráli jsme před 20 lidma, postupně se to nabalovalo, samozřejmě jsme se snažili dělat co nejlepší, ahoj Jiříku, ahoj Peťo. Jsme se snažili dělat co nejlepší desky, no, no a prostě vydrželi jsme to a tak jsme tu, no a funguje to, zaplať pámu. A pro fanoušky jste nadělili k těm 20 letům knihu, co ta kniha obsahuje? Náš vlastně bubeník Martin to jako sbíral, takový časozběr, prostě sbíral různý i fotky, které už my jsme dávno zapomněli, že někdo fotil, tak prostě šáhnul do nějakých svých, nevím, něco, někde vyhrá prostě nějaký ty, až jsme se sami divili, kolikrát co tam. No a za těch prostě 20 let, co sebral ty, je tam spousta fotek, nějaký prostě povídání o tom, pokud jsme si to pamatovali. Ono toho moc nebylo, co jsme si pamatovali v té době, když jsme začínali tak nějak, nebo... Ale je to tak jako docela někdy zajímavé, někdy usměvný, říkám, i my jsme se jako kolikrát pozastavili nad tím a říkali jsme, ježiš, tyjo, co to je, to jsme my, jo. Jo, tak jako, taková spíš sranda a takové jako vzpomenutí si nebo na... jsme se trošku jako vrátili do té minulosti, ač koukáme dopředu, jo. Tohle je spíš takový ohlídnutí se, úsměvný, ale je to víceméně jako pro fanoušky bonus takovej, kdo nás má rád, tak si to prostě může někam založit a když bude třeba nějaký sichravý večer, tak si to může prolistovat a říct, ježiš, tady co jsem se s nima vylil tamhle ve Výravě, to všechno je, ty fotky. Asi bych měl mluvit o štěstí, že po životě plným neřestí. Prozrad, kdy nastal ten zlom a vlastně lidi, muzikanti ze Škvoru se mohli tou muzikou živit? To je naprosto přesně, to se psal rok 2004, seděli jsme někde v hospodě, tenkrát jsme byli ještě pod Pink Panther, což je agentura, která dělá jakoby kabát a třeba například, nebo možná už jedinej teďka. A tam jsme seděli vlastně, no a říkali jsme si vlastně s Tomášem, s Basákem, ale takhle to dál nepůjde, protože jsme vlastně jakoby neměli třeba 4 roky už jako volno vůbec, protože jsme každý měli nějaký, každý jsme něco jako se nějak živili, že jo. To bylo přes týden, no a o víkendech už jsme vlastně hráli. Pátky, soboty jsme hráli, neděle byla na vyspání jenom tak jako, že co člověk jako stihnul, no. A od pondělka se šlo zase, a já jsem třeba řídil jako na auto, že jo, takže já jsem se nemohl jako, ač jsem vlastně stejně, jsme jako pili hodně, tak jsme si prostě sedli a řekli jsme si, takhle to dá nepoje, prostě musíme to nějak rozlousknout. No a tak jsme, no a ještě jsme vlastně v ten den, to bylo v ten den, co jsme vlastně dostali zlatou desku za, první zlatou desku za Vyvolenýho, za album. Když jsme tam takhle seděli a říkali, už máme zlatou desku, tyve, to zkusíme, to přece se tím můžeme živit, ne? No a tak jako vyšlo to, no, zaplať pámu, že to prostě jako jsme to zkusili, šli jsme do toho a odešli jsme opravdu z té práce a od té doby to funguje. Já si myslím, že fanoušky vaše strhávají i ty české texty, kterým rozumí. Kdo píše písničky? Písničky, to je tak jako, že já tam mám takový jako třeba 3 celý jako sám, jako svoje, i s textem a jinak píšu texty od začátku já. Že si to píšu, jak se říká, do huby.
Když já jsem se jednou nechal napsat texta, prostě mě to se to nespívá dobře, když se, tím ne, jako se s tím nestotožňuji. A píšeš to na muziku nebo spíš jako uděláš si jakoby bás? Nejdřív se udělá muzika, nejdřív se udělá prostě nějaká pecka a pak do toho skládám slova, protože já to neumím prostě napsat si do šuplíku texty a pak jako to vytáhnout a frázovat si to do nějaký písničky, nebo jo, prostě neumím to. Nejdřív přijde, když si píšu, no, jako jde to samozřejmě, že se to dá pak upravit, ale já to nedělám. Letos na jaře jste jeli akustické turné, dokonce s violou a nebo s violončelem a s pianem. Jak dlouho trvalo připravit aranže pro tady tyhle nástroje? No, tak my jsme se vlastně jakoby, tam bylo dobrý, že já jsem se s klukama už jako znal, protože Marek Novák, violončelista z Filharmonie pražský nebo český, je můj soused. Takže slovo dalo slovo a já říkám, Marku, nevíš náhodou, já jsem původně jako neoslovil jeho, ale říkám, Marku, nevíš o někom, protože vím, že je vytížený hodně, jestli neví o nějaký violončelistu a spíš jakoby i violončelistce, jakože hezká holka, to opravdu hezky, že by tam s náma byl konečně někdo jako k světu, že jo. No a no tak on furt jako, já jsem mu furt říkal, hele, nemíš teda o někom, on říká, proč furt mluvíš o někom, ty vole, já to chci jako jet s váma, no tak. Tak nás to samozřejmě potěšilo, no tak jsme to naskoušeli, měli jsme na to čas, zkoušeli jsme asi půl roku, tři čtvrtě roku a vlastně Filipa Vavřečku, toho klavíristu jsem znal taky, protože jsme zase hráli nějakou někde akci na Dobříši pro nějaký sportovní děti, něco jsme tam očmrdlali spolu a tak jsme se jako poznali a já mu říkám, tak já ti možná zavolám, protože chystáme tady ten projekt, tak se to tak stalo, že jsme se jako sešli takto. Ulice vlastně soused a tenhle ten Filip mladý. No. A to jste jeli asi v nějakých komornějších sálech, menších nebo? No, jeli jsme to do 1000 lidí třeba, no, nebo já nevím kolik, no, tak kde nebyla kapacita, tak jsme udělali vojáky a všechno to bylo vyprodaný skoro, takže jsou úplně super. Jako my jsme vůbec nečekali s tímhle tím projektem, tak to nikdy nevíš, jo, tak lidi jsou zvyklí na nás jakože elektricky a vůbec jsme... Takže zopakujete, jo? No ne hned, ale přemýšlíme, že uděláme třeba nějaký nový písničky, tak třeba zase kluky oslovíme, ale jako hned ne, to je blbost, to byste lidi řekl, jako teď zase jedeme to svý, ale není to vyloučený, nás to hrozně bavilo a je to zase jiná už úplně disciplína, je to zase něco jiného, nás to prostě tím, že to bylo jiný, tak nás to jako nakoplo a bavilo nás to, no, protože ty aranže těch písniček jsou pak úplně jiný, že, do těch nástrojů akustických, takže to bylo určitě jakoby, určitě to bylo jakoby docela i škola jako jiná, nebo to. Zase jsme poznali jiný svět trošku, komornější. Fanoušci samozřejmě vždycky od vás chtějí slyšet asi sílu starý vín, ale... Asi do smrti, no, ale co je tak jako novýho? Já si myslím, že jako hodně dobře reagují na novou desku, nebo na, ne na novou, ale na poslední desku. To se myslím, že docela povedla, plat pámu, takže... Jako my nemáme dneska už jako problém vlastně s žádnou písničkou, dá se říct, tak oni my je i necháváme sestavovat třeba playlist, když máme jet šňůru, tak vyhodíme anketu na procenta, jaký chtějí písničky a tak. A většinou se na tom stejně shodneme, že když my si uděláme nějaký jakoby playlist svůj a většinou se vlastně trefíme do těch... Ale fanoušky to určitě potěší, takhle. No jasně, tak můžou si vybrat a prostě... Dají tam na procenta, co chtějí slyšet, no, což je fér, jo, tak jako, tak si pak můžou, tak pak jim řekneme, no, tak jste to chtěli takhle, no, tak když by byli naštvaný, no, tak se jim může říct, že si to vybrali sami, jo. Ne, tak jako, vždycky to nějak funguje tohle, no, neměli jsme s tím problém nikdy. Přesto léto jedete určitě hodně festiáků, jak se ti líbí tady v Moravském Krumlově? Tak mně se všeobecně, jako, je to super, mně se všeobecně líbí jakoby hraní venku a mně je jedno, jestli za světla nebo za tmy. Protože každý ten prostě, po každý to má jinou atmosféru, za tmy jako, máš víc světel a ta show prostě pro lidi je třeba jako hezčí, ale zvedne zase jako máš větší, lepší kontakt s těma lidma, vidíš je, jako, vidím třeba blbě, tak to tě za světla je vidím. A je pro mě jako, mě to ne, mě to je jakoby jedno, mě baví tady ty velký venkovní festivaly víc než ty haly a ty uzavřený prostory, protože i jako zvukově je to lepší, že jo. Jako monitory třeba, my se líp slyšíme, že jo, protože tam se ti nic netluče v té hale, přece jenom, když už jsme nakousli tu O2 arenu, to je strašná hala, úplně příšerná. Je to vysoký a je to jako pro lidi dobrý,
zvukově, ale pro nás na pódiu to bylo strašně, já jsem se bavil s klukama z Vanastovek a to, který tam hráli a říkali to samý, jakože to je, jak je to haluzna, jak je to prostě... Všechno, co tam kříží, jo, ty mikrofony. Radek Havlíček říká, to je prostě, tak to prostě je, to, na to si zvykni a odehraj to a neřeš to. Tak jsme to prostě neřešili a odehráli jsme to, no. Že věci některý jsou neměný, jak síla starých vín, a někdy je tma kolem nás, to když zrovna nejsme stálí, najednou vyšší.